Inzerujete se svým e-shopem na srovnávačích zboží? Není to jednoduché. Každý srovnávač chce data v jiném formátu, používá jiné elementy. A měnit kvůli tomu strukturu vašeho e-shopu se příliš nevyplatí. Použijte Mergado. Začněte s auditem XML. Odhalí základní chyby vašeho feedu. A to zdarma. Co s chybami? Nahrajte svůj e-shop do Mergada a vylaďte inzerci tak, aby vám vydělávala více a stála méně. Vytvořte si feedy pro další srovnávače. Upravte kategorie zboží, napárujte produkty do produktových karet, přidejte další elementy, nastavte cenu dopravy, vylaďte si cenu za proklik a mnohé další. Mergado má také svůj store, kde si můžete aktivovat třeba aplikaci pro automatický bidding, úpravu obrázků nebo přehlednou analytiku. Optimalizace inzerce vám pomůže prodávat více zboží s nižšími náklady. Je to na vás složité? Pak se nebojte oslovit některou z certifikovaných agentur. Zkušení specialisté vám s inzercí rádi pomohou. Nejste si jisti, zda je Mergado to, co hledáte? Vyzkoušejte ho na první měsíc zdarma. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.